Za chvíli vyrážím dodělávat strop do tiny houseu, ale než se tak stane, tak když se dívám na nebe, vypadá to, že bude pršet a toho chci využít. Jelikož ten trávník, co tady teďka je tak krásně zelený, tak dlouho nevydrží zelený. Tady na té skále týden 30 a je to vyprahlý jak na poušti. A protože jsme na té naší zeměkouli to dotáhli tak daleko, že máme dost velký problémy s vodou a zavlažováním, jsem rád, že existují nějaké přípravky, kterými se pomocí přírody dá zadržet voda v kořenech a rostlina pěkně poroste, tedy i tráva. 2,5 ml, tohle má taky 2 litry, což podle návodu musí sedět. Tady je přesně 142 metrů čtverečních toho trávníku. Má to logiku takhle před deštěm, protože chci, aby to zadržovalo vodu, že? A když by bylo sucho, no tak nemá co zadržet, to dá rozum. Ještě to nastříkáme tady do těch zatravňováků, protože tady se to rychle vysuší od toho betonu. Tady jsme hotoví, jdem se pustit do napínaného stropu a vy vítejte u Libovek.